Krásný dobrý večer, 21. hodina, neděle, přátelé, a stream s hostem. Ahoj, Ringo. Ahoj, Hocho, rád tě vidím. Já tě taky rád vidím. Byť teď ta doba složitá byla, že? Ty jsi měl pocit někdy, že nebyla složitá. <laughs> no a teď s tím hnusákem, s tím věrem byla ještě složitější. Jak jsi to ty prožíval, Ringo, nebo prožíváš všechno v pohodě u tebe? Tak já jsem, patřím do ohrožené skupiny, takže jsem byl doma, děti mi nakupovali a, a, neměli radost, když jsem vyrazil do terénu. A mně chybí strašně fotbal a sport. Fotbal, ty čumíš na to. No, liga, anglická liga, Tour de France, prostě, tm, Giro Itálie, to všechno se hroutí a to, ten sportovní svět zaujímá u mě tak velký místo. Já vím, ale tak to těch pár dnů vydržíš, ne? Pár dnů, díky je to kolik, jak to dlouho? Dva měsíce určitě. Už. Od 12. března to začalo. No, tak ten, ten... dlouhá doba. Co si o tom se já nemůžu ani se dočkat od neděle do neděle. Mně vadí i těch 14 dní, co hrajeme venku Slávie. No, já ho. bych chtěl chodit pro mě dvakrát týdně, jako angličani. Já vím. No, co si o tom celý myslíš, o, tom, o té záležitosti? Já myslím, že to je je to domněnka, je to zase jenom prostě plácám do větru, jo. Já myslím, že to, je, že to byly špatně dovřený dveře někde. <laughs> Nějaká uklízečka uklízela, já jsem, já jsem zapomněla. Dovří dveře, virus vyletěl, no, no, tak uvidíme, co si já... Já nesouhlasím jako, teď už nesouhlasí nikdo s ničím. Já si myslím, že ta reakce byla trochu přehnaná že to, co přijde teď, je daleko horší, než kdyby jsme, ať ne pámů že to řeknu, kdyby jsme my starí, prostě odcházeli v tichosti na koronavirus, ale, ale běželo by to všechno dál, vznikne strašná díra. Takže ty se bojíš ekonomických důsledků. Ano, tak oni už nám řekli, jak to dopadne. Oni, oni prostě vytisknou peníze těch těch 300 miliard, za zase splácám to číslo. Tu částku oni si vytisknou. <coughs> to znamená, že, že dají všem lidem, kterým slíbili, tomu dáme a tomu podnikatelům, hospodským letcům, letuškám, všem dají, aby byli, byli pěkný, je to prostě dobrý. No jo, ale ty peníze prostě, nikde jsem neslyšel slovo <coughs> omezovat, splácel, uskrovnice se, si opasky, ne. Ale vytisknem si prachy ty budou mít poloviční cenu. Čili jestliže ty jako, jako úspěšný novinář máš 300 tisíc měsíčně, to jsem neměl říkat tohle, no. No je to tak o něco no, málo. Tak najednou budeš mít 150 a všichni, zedníci, instalatéři, zemědělci. Jenom 150. Teď, no, jsi, teď tak... jsi mě úplně vyděsil. Já počítám, kolik je to bitcoinů, víš. No, ty jsi platit v bitcoinech. <laughs> no, a něco tam je, jako. No. Hele, ale co, ty jsi řekl 300 miliard, ale oni mluví o tisíci miliardách. No, tak to už... To je... no. <laughs> no, to je tragedie přece, ale. No, je, ale říkal nedávno nějaký politik, když měli ty projevy v parlamentu, Neček, už někdo to tam říkal teda. Nečekejte, že vám dá stát nějaký peníze, on totiž žádný nemá. No, když o tom mluvím. Oni jsou to peníze. Kiská na pojde na plný pecky. Peníze tvoje, moje, zdaní. Co navrhujeme, my jako rada moudrých? Já si vždycky kladu otázku, na kterou nedostanu odpověď, jo? Kde je zlatý poklad? ty babičky, jak nosili prstínky, jak republika měla zlato, kde je, kdo, kdo ho rozprodal, kdo ho zmi kam zmizelo to zlato. Hmm. No. To je prostě, zlato je jediná jistina každého státu, taky německá banka poprvé po, po, mnoha letech začala nakupovat zlato. To by měl být signál pro naše... Já se bojím, že jim je to jedno. Ano, protože oni říkám, oni si je vytisknou ty peníze, tak co vy? kupovali zlato, když nechají běžet tiskárnu o půl dne díl. Co teda ty radíš jako zkušený chlapík ošlehaný životem? Já bych se radoval i z takový malý, radujme se z malých úspěchů, jo. Že dojde, opravdu budou muset něco přiškrdit. A všechny, všechny ty, ty, do... Pseudodobročené organizace, ty zájmové skupiny, ty aktivisti, že, že, ne, že je republika nebude podporovat. Ne. Ti budou tak křičet. Budou oni už teď křiče, ať křičej. Když budeme my dva tady na nádraží křičet, tak nám nedá nikdo nic. Ne, nedá, ale ne? oni to umějí. Ti budou tak křičet. Budou křičet. A jak se budou blížit volby, tak se bude každý bát křič, křiku. Takže co bude? tu neziskovka, ta, tu neziskovka, na to pomoc těm letem, na začlenování normálních to To jsou takové věci, kterými je. Pamatuješ se na tříkrálovou sbírku? Jasně. No. Která byla by si velmi úspěšná. Já myslím, že budu mít mrtvici. Objevili televize, zpracovala, měl PR, říká se tomu PR. Říká se tomu PR. To mělo dobré. Najednou vidím ty tři krále, říkám si, kurňa, Kašpar, Melichár, kde je Baltazar? Kde je Černý? On byl taky bílej. Ty zbabilci, nějaký idiot, kreten, aby náhodou, třeba holčička z Ghany, neměla trauma, ale přitom je blbec, to byl král, ten bal, to byly tři králové, tři mudrci, kterým přišli z východu. Černý vykupoval je, byl bílej. Kašpar Melichal, Baltazar, a, a já bych jim nedal ani korunu. Kdyby byli lidi chytrý, tak takovýhle šmejdům bych nedal vůbec nic. a o tomhle tom samotným principu, jak se teď mluví o té politické korektnosti a genderová vyváženost a tak, to přece pro tebe musí být červený je Strašný. Já miluju detektivky. A teď, ono už se to trochu zvolní, už. Je odvážím se říct, malinko lidi přicházejí k rozumu, protože to čtve všechny, nejenom mě. Je detektivka, tam je velitelka zboru ženská, Jeho, její zástupkyně ženská, z šesti chlapů je sedm ženských. Přijede ta z toho útvaru, jak hlídají policisty, ten obávaný. Ano, ano, ano. ano. Ženská, a teď Černoška, každá druhá Černoška, dvě Větnamky, homosexuálů pět, strkají si jazyky do huby jeden druhýmu na tý vob a všichni to tak jako kvitu říkají, to je tak pěkný, to, to tak žijeme na. Blbost, lidská blbost. Je to, já nemám nic proti homosexuálům, já jsem plně zvedl ruku v parlamentě. Všechno normální, normální. Viděl jsi někdy, aby na policejní stanici z 30 lidí bylo 29 ženských? Neviděl. A jak oni vypadají, jak jsou lalíči, Ježíš, ne. No já vím, a kde to má prapůvod? To je, my si říkáme, že se nám to jako, přijám to divný, nelíbí se, a kde, to je? Mě zajímá, kde to je? Snaha hlupáků, oni to ani nechtějí kolikrát, ty, ani černoši, ani tyhle ty skupiny, to dělají ty aktivisti, je vytvářejí ty, ty, ty je zhnusujou v našich očích. Prostě já myslím, že oni to ve, ve velké míře nevyžadují vůbec. Žijou si spokojeně a prostě tohle je ta, to konat dobro, ať chceš, já, jak se, co jsem tě namlátím, abys mě miloval, jo? to je ono. Prostě vynucený dobro, vynucený dobro. Hele, my jsme právě s kolegama uvažovali, že bychom založili taky neziskovku na začlenování úplně normálních lidí mezi menšiny. To by no, my už menšina jsme. Že by, bylo, že by to byla taková legrace na půl. A určitě by se našel nějaký program Evropské unie, který by na to dal prach. Ty dají na všechno. Na všechno, že. Pokud je to nerozumný. A pokud by si měl dobrý nápad, ten nedostaneš. Ještě než. ten prapůvod mi řekni. Já si to totiž představuju tak, že tam někde v tom, třeba v tom Bruselu, nebo Bůh ví, kde, já nevím, kde to je, je nějaký barák, kde jsou úředníci a oni přijdou v pondělí ráno do práce a řeknout, co budeme dneska regulovat. Řekněte. To řeknu až v 11. Co? Od těch 9 do těch 11 pijou kafíčka a šuměj. No a tak v jedenáct řekne. A co ty navrhuješ, Georgi, co by tak mohli dneska regulovat? Já myslím, že má to původ, já třeba souhlasím e, s, s ženskými organizacemi, že jsou ženský trošku utlačovaný, nemají takový platy jako chlapi, prostě jsou odstrkovaný. Čili já jsem pro, aby se to srovnalo, a je každý placený podle práce, ne jestli je to chlap nebo ženská, ale vo, ve snaze jako jim to vynahradit, tak, tak je, tak nás nutí k tomu, aby jsme se chovali nepřirozeně, aby jsme byli naštvaní, aby jsme ty televize vypínali. Je to prostě, dělá, dělají to jednotlivci a ten jednotlivec. Jednak oni se množí jako láčkovci. V tom Bruselu, já myslím, že oni je svážejí autobusama tam. No, Dík mi to železný říkal, Lingo, tři mrakodrapy až k nebi, plný úředníků, který nerozumí vůbec ničemu. No, jo. tak hezká vyhlídka. Teďka je šance, teď je šance, ten koronavirus je trochu vyhodil, oni jsou trochu nervózní v těch kancelářích. co no, takže kdyby naše vláda byla co k čemu, a jsou tam tací? Nejsou všichni, ale jsou tam tací? Tak. Žádná řepka, nic, ani, ani lán žlutého, ječmen, pšenice, žito brambory vrátit do Čech, ob, obnovit samostatnost v potravinách, protože bude nouze jídlo. A no, co to má společného s těma úředníkama? Co ti říkal Želez? Vymanit se z toho sevření teď, než se vzpamatujou, nejde. Už by moraváci zasadili brambory na Vysočině víc. Už by jsme měli, už by jsme nekupovali rajčata jinde. Jo, než oni rozhodnou, ano. tak říct, je škoda zrovna včera jsme to zasadili. Teď jsou dezorientovaní, je... teď do nich. To je přesně. Teď do nich. A v dobrým jim to říct. Vyvoláte pozdě, paní oddělení. Zrovna jsme vysázeli ty brambory. No, my už to nikdy neuděláme. A nemůžeme koupit teď ty vaše výrobky. Nezlobte se. Máš ten mikrofon. Nezlobte se. My máme český teďka. No. A budeme si dělat pomazánkový máslo. Vyšmejdi. A to třeba, víš, tyto věci jsou mi úplně jedno. Pomazánkový máslo. Ale ta podstata mě hrozně všechno rozhoduje tam. Ten náš parlament je tady takový jako namalovaný. Dost. To bylo moje největší zklamání. Já jsem hlasoval pro vstup, měl jsem z toho radost, já z toho Schengenu, tak jsem se radoval. A já jsem vůbec netušil, že to dojde do takovouhle míru, to, že, že budou prostě řídit všechno. Všechno. A ta dotace, to je, to je pocit moci když máš balík peněz, který nejsou tvoje, a teď to rozděluješ. Ty dostališ, ty dostališ. My, my potřebujeme silnice, my vám nedáme na silnice, my vám dáme na cyklosesky. A hotovo. Blbec bude, ne, ne. Blbci se zmocnili prostě důležitých postů a... No. Hele, co říkáš teď na tu aktuální situaci, v Čechách, protože tady začal doutnat podle mě takový umělý problém. Zaprvé jsou tady pro nějaký agenti, kteří jdou vraždit uh, údajně nějakým jedem politiky. Přeceňuješ ty politiky, já myslím, že... To psali v respektu? No, tak to... Přiletěl agent s Ricinem. No, ale přece si, jaká to je teď, že tě hlídá policista. Předtím jsi byl nula, měl si trenýrky s hnědým dozadu, najednou jde chlap, který má ukrytý samopal, dává pozor, aby ti... Ně... To je důležitost. Věříš jak na to? ti v ulici, jak ti záviděj. Věříš na to, že je tady nějaký ruský agent, který... Ruský agenti tu jsou tady, jsou všichni agenti. To je to jasný, ale který přijel zavraždit pana Koláře starostu a pana Řiba Pavlíka našeho. Taky ne, taky nevím. Ne, ne. Já si pořád myslím, že to je Pavlu For. Oh, vtiplej na to je. No. Já si myslím, že to je Pavlu For, který udělá za 14 dnů diskovku, tam... No ten kolář už nějak se sem zhroutil, nebo už nebude kar... Nebo... Na tom kolářově to bohužel vidět, jako musím říct, že ten hřib a Pavlík, že drží jako fazónu trošku, že aspoň na venek se tváří, že v pohodě. Ale na tom kolářově vidět, že... No Pavlíka že... by mi bylo líto, ale hřiba ne. Mně by bylo líto každýho, a to, ne, to, to, to je jedno. Ne. Ale na tom kolářově vidět, že je promiň to slovo, ze strany až za uši vás. Tak co se do toho, co se to do toho, toho hrabal, to je, to je prostě tak, je ten, ten spor je tak malicherný. Byla, byla, zbytečná ta socha tady, nebo? Ta socha tam prostě byla. Když ji nestrhli hned po revoluci, to bych chápal v té vlně toho <coughs> nadšení, <coughs> kdyby, jí, kdyby jí odstranili. nevstalo se, je tu leta, Prostě je to sporný. Osvobodil Čechy, osvobodil Československo, řádil v Maďarsku, zabili tisíce lidí, podílel se pravděpodobně na, na okupaci prostě varšavské smlouvy. Tak, tak, co já prostě... Teď je to těžké. Mně stačila ta deska, která tam byla, kde to všechno vysvětlili. Vysvětli. No a pomník vlasovců, co udělal Pavel? To, to, to též. Zbytečný, nebo seš rád za to? No, já nevím. Fakt je, že zachránili Prahu. Tady by bylo strašné krveplodití. Na tom se shodují všichni. Ale zase oni, jak řádili na Ukrajině, jak, kolik zabili lidí, to je, to je tak těžký najít. Já, já nevím, abych řekl, ať mi diváci prominou, že oni nejsou u mě na to zvyklí, že já něco nevím. To je, to je tak těžký rozhodování, tohleto. Mm -hmm. No a teď to. Teď ještě navíc Vlasov nechtěl jít na tu pomocní Praze. To udělal ten jeho generál. Ten se měl, Vlasov zůstal na tom zámku a čekal, až si pro něj přijedou. No a role Američanů, to zase někdy opravdu jako neférově potlačená. Tedy jako, oni tady byli, to je pravda. Když oni ho vydali, oni ho vezli v džipu Vlasova do americké zóny, zastavili je Rusové a samozřejmě řekli, že chtějí že chtějí Vlasova a američani řekli, zase měli pravdu, že se spojencema nemůžou vyvolat konflikt hned poslední den války. No jasně. No a co ty si myslíš o celém tom problému, který splál teď? Ty se o tom všude mluví. Jsou plný média. U paní Jílkové dokonce se o tom diskutovalo. Která to je? Máte slovo. Taková ta, oh, jak je tak rozhodná no, no, no. no a skáče a, do řeči každému. A vždycky říká, tady občan, ano, říká. tady no. občan tvrdí, tak to dokonce tam to bylo jako téma, no. tak se ptám, jestli jako to opravdu téma je, nebo jestli to nesmysl. Já mě, mě to jde úplně mimo mě. No, my jsme oba dva, pokud můžu mluvit za tebe i za sebe, my jsme milovníci Ameriky. Nás srdce Já táhne jsem milovník Anglie, já, ty Anglie, já jsem trošku ale... odbočil. Si... Simrmanovský úkrok stranou. <laughs> stranou. Takže nás srdce táhne jiným směrem, takže my bychom asi jako ale na druhou stranu proč vyvolávat takovýhle konflikty? Ne? No protože lidi, nema, lidi nemají, jak se těch br bruselských úřednících, neví co by. On jde na úřad a co, když nic neumí, nic nedokáže, tam sedí, brzy pije kafe a najednou je šance. Strhneme ten pomík. A, to bude. a je čoro moro. A pak se bojí, pak zaleze do komory, prostě, že je ohrožený. Hele, a ty teda bys, jako, kdyby se teď hlasovalo, ty bys chtěl raději vystoupit z Evropské unie? Kde pak? To je, to já to, proti. To je výhra Evropská unie, ale ne taková To je prostě za prvé... No počkej, vy už jste vystoupili. Kdo? No, vy, Angličani. Skvělý národ, skvělý. Mluvím teď, mluvím za sebe. A, a, mě v tom nechali angličani. Vystoupili a nás dva tady k Savone nechali na pospas no. Evropské unii tý okovaný botě bruselské soldatesky, <laughs> jak by řekli, <laughs> jak by řekl husák. Jo? No a tak co teďka, tak třeba se to trošku rozvolní. Oni se ani nepoučili z té Anglie oni místo, aby řekli pozor, ono se může stát, že, nás, že to bude následovat Itálie, že prostě Španělé, že prostě se najde lec kdo. Španělé a Itálie. Čekají s nataženou rukou. No. Já bych spíš sadil na někoho, kdo na tom není tak ekonomicky blbý. Jsme my? Ne, z estetických důvodů jsem to nechtěl. No, ale ustavit. já, mě by bylo líto, že nemůžu jezdit všude já. Prostě já jsem myslel, že ta Evropa bude mít společné finance, armádu a nějakou zahraniční politiku. A když oni nedokážou ani ubránit naše hranice. Dneska jsem viděl v televizi zase 50 lidí na já tomu chápu, že chtějí do lepšího. Mm. Jedou, ale, ale tady je nic nečeká. Tady je zavřou zavostatej drát do lágru a, a tam žijou některý hůř, než žili v té Africe. Yes, no. Počkej, tak abychom to mm. sečetli nějak. My už, my nechceme vystupovat v Evropské unie, Ne. Chceme zůstat, ale chceme jinou Evropskou unii. Ano, ano. A chceme teda tu suverenitu národní, nebo nechceme? Chceme, aby byla složená ze suverénních států, aby to bylo dobrovolné združení států v Evropské unii, který by měli jen to zastřešení důležitý, ale jestli budeme pěstovat okurky nebo, nebo že nebudeme mít olůvka olověný v, v pneumatikách, to ať laskavě nechají na nás. Mm -hmm. No ale kam by šli ty lidi? Kam půjdou? Kdo najde odvahu jít k těm třem rakodrapům a hej hoši, domů, jímaj domů. domů. No na to stejně dojde, si myslím. No. Už je to tak drahý, že to jednoho dne musí někdo... Zase vytisknou prachy. No. Budou na to mít. Takže nechceme do eurozóny, neboli nechceme euro. To, to se shodneme, ne? No mě Nebo... by nevadilo to euro. Nevadilo? Ne, euro. ne, ne. No. Ale jestliže ho nebereme, já myslím, že my nemáme zase tak úplný hlupáky... V, to, v té ekonomice, to, že ho, to, že ho nechceme, má, myslím, svoje důvody, kterým já nerozumím, ale věřím jim. Mm -hmm. No, jasně, no. Protože, chápeš, všechno, co tady řekneme, má obrovskou váhu. Teď je tam... My dva? Jo, teď je tady 1600 lidí online. No. Takže my... To, to ovlivňujeme tady. A my řešíme takový důležitý, důležitý věci. <laughs> věci. Teď celý svět, my to tady vyřešíme. Musí říct, jestli nás, jestli se na nás dívají, prosím vás, to jsou naše dohady, jsou hypotézy. To jsou pocity. My neříkáme, že to, co říkáme, mluvím za nás za oba, je tak, jak to říkáme. Protože to nevíme, nevíte to ani vy a ještě to dlouho nebudeme vědět. No, ale něco málo víme. Něco jsou pocity, ale... Fakta, jak říká paní Tachecí. Ano. Fakta. Některý máme. Já, si, já, já o tom často mluvím. Já miluju takový lidský, lidský faktor vždycky v nějakém díle. Jestli si viděl o, ten film o tom papeži, který... Dva, dva papežové. No, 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 něco takový Ano. Jak ten papež, jako, jako je už mnohoma na onom světě a probele se. A ten sekretář, ten kardinál jeden, mu říká jestli si ví, jak to je v nebi, a říká, jakože to teda ví. A on mu nakonec tak nesměl říká, prosím vás, můžu si taky svatý oče na něco zeptat, tak čekáš, ta... a on říká, vyhraje letos Neapol pohár. A <laughs> <laughs> já miluju v literárních věcech takovýhle, takovýhle věci. No. Jo, to v tom filmu je, dva papěžové. Je to, je přece nádhera. Je to na Netflixu, je to geniální film. Tak počkej, já udělám tady odbočku k dotazům, ale ještě předtím, ještě se tě zeptám na jednu, aby nezapomněl. Co soudíš teď o mm, tom drobném skandálku, kdy ministrní Šilerovou šli vyzkoušet z angličtiny? Ježiš krv, to, to, ne, to, nebyl scénář, to nebyla komická scénka. No, komická scénka z toho nakonec byla. Mně jí ale... bylo teda líto, ale, ale nezachovala se, jak, ztratila nervy. Byla to, to byla past na ní, evidentně. No, Ona šla dělat rozhovor, měla desky, s moudrem a najednou bác. Neznámý jazyk. No. Byla oslovena jazykem, který vůbec nezná a jak utíkala po těch schodech. No a co bys udělal ty na jim místě? Ne, já bych začal brábolit nesmysly. Vezmáte, že tak Vy nerozumíte mongolsky? Co jste to za redaktorku, kozo? Prostě uhrál bych, co bych mohl. To je... Otázka je, jestli ona si to mohla dovolit tu chvíli. ale při... To byla ministrině financí. F... Ona je ministrině, ještě je pořád. Oni prej říkají, říkají Venezuela. Ne, to říkají ministrině uh, sociálních věcí Maláčové. Aha, ta taky utrácí, kudy chodí. <laughs> Venezuela. <laughs> to je taková nádherná utráce, když to není tvoje. A ty jsi to zažíval? No, já tam myslím, že umřu. To A to je? ještě, no, já, já jsem, protože já jsem vychovaný tak, že můžeš jenom to, na co máš. To znamená, když maminka chce norkový kožich a není na něj, tak ho nebude mít. A tak nemůžeš do politiky v tom případě. No jsem nevěděl, když jsem tam vstupoval. A Ale... tam to lítalo. To je prostě, to jsou... A mě, víš, co mě tam nejvíc zlobilo? A nebo jsem to dlouho pochopil. Sice mi Jandák varoval, vystoupil sládek, ať je jakýkoliv, ať je prostě vystoupil sládek a řekl ten a ten, ukrad to a to, tolik a tolik, tam a tam, přesně a tam. A teď to všechno řekl, sed si a nic. Jako by neřekl nic. Jelo se dál. Další bod programu. No, ten je to je přece to A tohle rád. mě trvalo chvíli, než jsem to zpracoval a pak jsem pochopil, že tam není moje místo. Odnesl jsem si o tam tak dvě osobní přátelství. Pavel Dostal a Miloš Zeman. Jo. To byly jediný pozitiva mýho působení v politice. Přesto musím říct, že z těch poslanců je 80 šunt, ale 20 je kvalita. A je to napříč stranama. Mhm. Je ta kvalita mezi komunistama, byla mezi republikánama, mezi socanama. V má nějakou kvalitu, ale bohužel ta nekvalita je agresivnější, víc drží pohromadě, takže tyhle ty jsou vždycky někde tak jako malinko protestují a na tom klubu je zašlapou. Jak si vysvětluješ Ringotem? My moc o té politice, od... lidi nás budou vypínat. Nebo dětích je čím dál víc, 1692 už. Hmm. Já mám ještě i po poslední politickou, ani ne politickou, lidskou věc. Já nemám žádný rozumný vysvětlení, proto, když se, je, žijeme tady v, v nějakým divným prostředí, když se někdo normálně baví s prezidentem republiky, tak je u většiny novinářů povl. No. A já si to jako zažívám opravdu jako, já jsem si to hodně jako zažil na sobě, víš. A ty taky, to by taky vyčítal. No já na to já, narážím. Čím to Pořád. je? Či to, je to tím, že ten, Uh, úřad je prostě takový, jaký je, nebo byli zvyklí na havlaň a na Klauze nikdo to nepřeš nebo je to v tom, jaký je ten Miloš Zeman? On Kde je pra původ? Zaprvé je osobnost, on je zlobí všim, má vlastní hlavou svoje názory, nepoklonkuje jim. Když tam všichni klečejí na tom hradě, i ty, co ho nenávidí, jak jsou takovýhle, když tam jdou. Je to, je, lidi prostě češi tyhle, ty lidi nemají rádi, protože mají rádi bezradný másla, který prostě je to, a je to samozřejmě jako komplot proti Milošovi. Mm. Já vždycky, když mě, lidi mě oslovují, říkají, ten Miloš Ringo, my, má, my jsme tě měli rádi a tvoje písničky, ale ten Miloš říkám, prosím vás, řekněte mi, co ten Miloš udělal? No, tahne nás na východ, říkám, jak? To já taky pořád. Že tam jede. Říkám, no a tak tam jede i britská královna by tam jela. To, ne. Nedozvíš se vůbec. Je to, je to prostě... Nerozumím tomu. Hmm. Michal Hagen píše dotaz. Ringo je borec. Hlavně vaše písničky a obrazy. Někdo píše, zajímalo by mě, jestli jste viděl k saveru Zlatý citron. Víš, znáš kauzu citron? Já jsem ne, ale ksenu... musím ti vyseknout poklonu bez ohledu, jaký citron. Že jsem, že jsem si s odstupem pustil k Saver TV naše vystoupení mm -hmm. a protože už jsem ho viděl, tak jsem nečuměl jenom na sebe, co říkám, jak se tvářím, že jsem tlustej, že jsem si nedopnul košily, ale koukal jsem se na tebe. Najednou jsem viděl tebe a můžu ti říct, že to, jak vedeš ten rozhovor, tvoje čeština, tvoje výrazy, ten, ta, ta určitá. Určitá profesionální úctivost, kterou ty máš k tomu partnerovi, to je obdivuhodné. Já jsem velký tvůj fanoušek. No, mě Ještě dali... bys mohl zhubnout no, trochu. Souhlasím. Mě dali cenu pro nejhoršího moderátora. Česká televize, město Beroun no, a Fites. To musíš být sakra dobrý. Nádhera. Já dostávám tyhle ceny celý život. Jo. Zborcenou harfu jsem dostal za nejlepší text. Cenu za nejhorší píseň, cenu za nejhorší interpretaci rokové písně. To je o něčem to svědčí. Svědčí to o tom, že je. Můžu? Jasně. Sereš. Prostě ty, ty průměrný, průměrný, bezvýznamný lidi štveš tím, že se odlišuješ svojí kvalitou. A to se v Čechách trestá. OK. Tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Ringo, moc děkuji za seriál Pra Pra Pra, vždy se u něj bavím. Četl jsem, že byla v plánu i druhá série a nakonec ten vznikla. Plánujete její knižní vydání? No, vyšla na DVD a zase jsme, na zase, jsme se ptá na zase jsme, v CEDUR, Jo. Byl to jeden z nejúspěšnějších seriálů té doby, točil ho Franta Filip s hvězdnýma má byla to nejprodávanější televizní kazeta, prodalo se jí víc než menšíka, víc než všech těch hvězd mýho mládí, vůbec to nedávají, ignorují to, ten odpor český televize ke mně je tak velký, že já jsem si říkal, pane bože, proč to nepustněj? Ani když měl Krampol, který tam hraje hlavní roli, když měl 80, věď? tak se mi zase na to dají kvůli tomu Krampolovi. Ne, <těk> ne, protože oni prostě celou generaci mých komiků prostě nenávidějí a zlikvidovali. A čím to je? No, mladí se jdou dopředu, už zase je to komplot, je, je tam nějaký Maxa, nějaký Reitler, točí svoje věci, hrajou malou domu, sami. Já, já nevím, jestli bychom se chovali taky tak, když jsme byli mladí, ale vím, že ne. Že byla takzvaná babičina krabička a tam ty starý opovrhovaný lidi, což jsme my, Mládek tam není, nikdo tam, nikdo tam není. Měli v těch půl jedenáctý, měli tři čtvrtě hodinku. A my teď ani to ne. Hele, teď opak... Ale oni přijdou, už zase mladí se na ně chystají a vykopou je tam tady. Víme o tom. Teď hmm. se opakuje na ČT3, zpívá celá rodina. No, já Pamatuj, se to si pamatuju, ano. Dvořák. Hele, a on tam to moderuje ten Vladimír Dvořák, co <coughs> mluvil, že? Vladimír Dvořák. No. A on třeba říká, tam je nějaká ta rodina, a on říká, teď bude zpívat soudružka, babička, růžena vonásková. On si z nich dělal srandu, že z těch komunistů. Ano, ano. Nebo nevíš, je, je, neznali jste se? No, dělal, on byl velmi, se, to je velmi těžký, jo. Protože zase nebyli tak úplný blbci. A prostě byl nad tím a uměl, věděl, že my, co tomu rozumíme, tomu jazyku, že nás, že nás prostě pobaví. Já jsem vnou, že se vracím k tomu pra, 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 jo. Tak ten God tam krásně zpívá nakonec finálovou písničku. Tak jsem volal Krampolovi a říkám, Jirko, prosím tě, nevíš, proč nevysílaj, vysílaj všechno možné, proč ten náš seriál nevysílaj. On říkal, já nevím, ale se říkal, tak se jí zeptat o tebe, to nebude tak blbý, jako ode mě od autora. No já, mě tam ani nepustějí do té budovy, říkal. Tak já řekl Schmidbergerovi, jak to zjistí, no. Schmidberg nezjistil nic, tak až potkáš někoho tak vlivnýho, tak se zeptej. <laughs> zeptám se, při nejbližší příležitosti. Uh, jaký máte názor na pana Soukupa z TV Barandov a, na, a na jeho veletoč, se ptá paní Dobešová. Připomně mi, jaký veletoč udělal. No, on jako docela kopal za mm, ten pořád s Milošem Zemanem, myslím, ano. že jim to tak i vyhovovalo, přátelsky se k sobě chovali velmi a tak. A teď je, mám pocit, že tam jsou furt pořád Piráti a ODSK. by se povotočil v názorech ten... Musik. No, došlo zřejmě k nějakému, nějakému konfliktu, nějakému nedorozumění. Já si ho velmi vážím, je to statečný člověk a i když prostě eh, lidi říkají, že... že to, co dělá, prostě moji vnuci se mi smějou, že mám parád. ale on byl jediný, který nás vzal do, do vysílání. A hlavně je statečný, on říká, to víš, že na každém šprochu je pravdy trochu. Nikdy to není úplně tak, jak to servíruje, ale prostě od, dal votočku, no. A to ví jenom on, proč. Radovan Maláč píše, dobrý den pane Xavere a pane Čechu, rozhovor na respektu, ale to bylo myslím na reflexu, ale to nevadí, strakatý novotný, co si myslíte o vyjadřování a slovníku a pak jeho moralizování, jak se mají chovat, ptám se schválně vás. A, aby... My si tou politikou zkazíme program. Neskazíme, se ptají na vyjadřování Pavla, no, na jeho slovník. Patří to k němu, ne? No. Já když jsem tady, myslím, už říkal, já ho znám jako batolátko. To, to byl malý chlapeček, rostomilej, vtipný. Přece, já dokonce píšu v knížce, když říkal Petr, on nás volnám on nám vyhrožuje. Když mu něco zakazujeme, tak on má tři stupně hrozby. Jo? První je, lehnu si na zem a budu kopat nohama. Druhý stupeň, všechno tady rozbiju a zapálím. A třetí, ten nejhorší, nebudu si ho držet. To ten malý pětiletý chlapeček takhle vzdoroval svým rodičům. No teď je velký, že já myslím, že, že, že Petr, kdyby byl schopen, Petr bohužel je nemocný, nemůže to přesně sledovat, asi by ho nepochválil, ale chce být Pavlík středem pozornosti. No, Není to zlej člověk, já si myslím, že že vykročil špatnou cestou. Mm -hmm. A tak snad víme, co děláš. Je to jeho věc. Tady se proběhla, nebudu vracet, a tak to jen tak jako z paměti přečtu. Někdo se ptal, jestli ještě pořád maluješ obrazy, nebo jestli je přestávka umělecká. A to je pravda. Spousta malířů vždycky mělo období, kdy malovala, pak nic, pak zase. Jak je to u tebe? Já maluju pořád, protože malíře koronavirus nezastaví. Takže, takže maluju a já to ne, už nevydržím. Já jsem ti teda přines obraz, jestli, jestli se neurazíš. Ne. A schválně se vyrají, za kolik bitcoinů ho bouchneš. Můžu ti ho dát? Můžeš, ale je to já jsem si obraz... Vidám, proč jsem... Co to kde je kamera? Tam předu. Tatínek podává daňové přiznání. Tak Ježiš, takhle to nějak bude vypadat. A to je moje? To je tvoje. Ježišmarja, děkuji. A z, za žádný bitcoiny ho nedám. To víš, že mi to trochu líto, že jsem ti ho dal zadarmo, ale, ale ty si to, to zasloužíš. Já si hlavně budu vyset na čestné místě. Tady v pracovně. Prosím tě. Maluju, gud? maluju. No. Maluješ, Teď dneska jsem domaloval obraz, který se jmenuje Papež na derby. Jsou plný hlediště lidí, je to velké 70x60, hlediště Spartaní, Slávisti, každý vzlezl uprostřed papež, žehná, jo, tomu derby. A je, pro mě bylo tak těžké, jak chci být spravedlivý, abych prostě ty Spartany taky udělali pěkný jako Slávisti, a pak jsem říkal, to mi, mý slávistický srdce, tak říkám, jeden bude šilhat, ale jenom jeden. A pak jsem si vzpomněl jen na pokřik, Judeslávia, Judeslávia, šilhají všichni. Tak jsem se rozčílil, ale ten obraz je nádherný, já ho příště vemu. Skvělý, na to se moc těším. Stalo se ti někdy, že si vymyslel ten námět toho pořadu, ten, nebo obrazu, promiň, ten slogan, že to bylo moc tvrdý a pak si ho nepustil ven. Stalo se. Je tako, teď to řešíme s dětma, s vnukama, protože já hledám vždycky něco extra, něco to, shocking, aby prostě to nějak zaujalo. Jako tatínek podává daňový přiznání, je, je, je reál. Tak jsem chtěl namalovat, nechal jsem si udělat i cedulku upálení Boženy Němcové. A už vám tu, a teď já jí mám rád, a teď se mi to rozleželo a děti říkali, namaluj to dědo, když to říká, říkám já, když ta božena je mi, to byla tak skvělá ženská, měla ráda sex, byla talentovaná, byla krásná, krásně psala a teď já šmejt tady namaluju, jak ji upalujou. No zvažuju to, já se říkám, tak já bych k ní přidal třeba Nerudu ještě, aby byli s každým straně sloupu jeden, že bych to trochu zjemnil, ale. Jak e, týkalo se to pořád e, promiň, pořád pořadu obrazu. Sobotka odprošuje Zemaná? Že zvažoval si, jestli to není moc? No, v obrazi já maluji. byl takový obraz? Byla, byla zakázka, když je zakázka, každý malíř maluje na, zák na zakázku. To i Rembrandt. Všichni. Tak když přijde někdo a řekne, <kým> chci namalovat, jak sobotka od, odpršuje Zemana, tak to vystřihnu. Mm. Ne, nemám to na, na, na webu, na webu můžeš vidět, víš, já mám web, ty drž Čechu, a tam najdeš všechny moje obrazy, ale tyhle tam nejsou. Mm. To jsou takový ty, co si někdo objedná někomu. Teď jsem maloval Pokondra na památku, to generace Beatles, jak jsou ty hroby, tam všichni ležej. A je tam taky hrob RVHP, kde jsme všichni my ostatní. No a tak jsem tam namaloval na ten, na ten hrob pod Dave Clark 5, jsem namaloval po Kondra, kdy, kdy začal a kdy končil. A, a má to bude to mít v pracovně. Tak to je hezký. je. Nakonec. Prosím tě, a kdyby přišli z toho Vatikánu a řekli, prosím vás, už se nám ta sixtínská kaple moc nelíbí řekl bych se škrabat, udělám nový. Šel bys do toho? Škrabkou jistě, no to je. Řekl bych prostě čas nový, nové chce mít činy. A ty bys věděl, co tam namalovat všude? Namaloval bych to, co Michelangelo, akorát jinak po svým. Já si to prostě nemůžu představit. Já jsem uvažoval, Suchý měl geniální nápad. Víš, že on namaloval oponu Národního divadla, kde jsou herci semaforu. Ale v těch podobách, jak jsou tam ty, ta otec vlasti a matka vlasti. No a tak já jsem si říkal, teď se zapojím, o čem jsme mluvili. No o tom Michelangelo. No, že bych namaloval ten poslední soud po svým. Protože já přece ty figury umím, já mistrně maluju ruce, oči, ty výrazy, to lidi obdivují na mých obrazech, říkají, to je jako foto. No, to je pravda. No podívej, ty výrazy těch lidí, ten, ten, pracovník, tý, toho finančáku, víš, co mají v očích? Musím ho trošku zednout. No. A má zase to je malý slav, Holčička si hraje. No. Je to krása. Je to strně, promiň, že tak mluvím o svých věcech, mně se to šíleně líbí. Mně se to taky líbí. Je, Je to ještě, nádherný. Ještě dnes v noci ho budu věšet. Jen aby to neprodal. Ne, prosím tě. Žádný z těch obrazů, který jsem dostal od tebe, to, jsem neprodal. Prodáš a si Famíru, to znám. Xaver v Las Vegas, no. Tam mě vysí doma. Doutník od Xavera. Ano. Pak mám píči, piva a e, s těma bramborama. Brambory a pivo, píči piva Píč, a Ano, píči piva se to jmenuje. No, a jedlíci brambor. A jedlíci brambor, pak mám šmíráka. Ano. Zlatou uličku mám. Ty máš tolik obrazů? Mám tolik. Mám toho Hastrmana. Přestanu už rozdávat, ale hlavně co mám, mám a ten nedávno u mě někdo strašně obdivoval, mám zvířátka obdivují Xavera. Ano, ten ano. remake. Jak je tam místo té tak, jsem, tak je tam můj ksih? To je, jako je vtipný. To je obraz, který nahradil. V, v, dlouho vedli, co popularity, Smolný den, to je ta srážka letadla s tím vlakem, ale zvířátka obdivují to úplně smetla z, z povrchu zemského. Je zajímavý. No a přitom, jako, jaký to má příběh vlastně, zvířátka obdivují? Našli ji v lese a byli udivení a líbila se jim. To nemá žádný jako. Ne, to sále. je tak. Tady ta poezie v tom je ukrytá. Jo. A kolik jich je? No, už asi deset. Jo, už. Je. No. Tak víš, že já o svých obrazech nemluvím jako o velkém umění. Je to užitý umění. Je to prostě do obýváku v obraz v cenové relaci, jako by si skoupil novoborský lustr, asi tak, ale, ale nemyslím si, že to nespůsobí mezi opravdový mistry. Tady se někdo ptá, pan Černý se ptá, kde se dá takový krásný obraz koupit. No u mě. No, ale u tebe a vystavuju na... fakturu. No ale jak to má udělat tady pán? Najde si, najde si, mě, podívá se na webovky a napíše k obrazu, tam je možnost si ho objednat. Jo. Dostane na mě spojení, já mu zatelefonuju, odhalím, jestli, je to, jestli je, to není kecal, mm -hmm. že lidi chtějí mluvit se mnou a pa, pak, že přijde vidět, jak maluju, jak bydlím a jaký vařím kafe. A to mě Jirka Andrele na to poradil, že těch bylo moc. Voprus, který tě přijde zdržovat a nechce obraz. Všiml jsi, jak to tobě jezdím já, že jsem krátká návštěva, vyřešíme za... Ideální. A Andrele mi řekl, víš, co udělej? Řekně, ano, přijedete, ale složíte u mý galeristky pět tisíc korun jako zálohu a když si koupíte obraz, já vám to odečtu od ceny. A když ne, to je cena mýho kafe. Jestli chceš za pět si se mnou dát kafíčko, dobrý, jako... odpadnou, nepřijdou. To je dobrý, to je dobrý. Nepřijdou k savere. Máte ještě obraz, ptá se tady Pavel Medřík, P. Merkelová. To byl nějaký takový obraz? No. To nevím. Ani. To mě no ten hned odlít. Jo, no, ten... No, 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 myslím, že nějaký politik si ho koupil. A to byl nějaký vtipný, jo? No, byla tam Merkelová jako mezi těma zvířátkama. No. Tak, dobře. Prosím tě, naštval se někdo za tvůj obraz sraz poctivých rozhodčí? Ne. Protože, je neže, protože to je, to je zvláštní fenomén. Je, je fakt tvrdý. Jako. Spar ne, nikoli takový jsou. A vědí to spartani i slávisti. Čili ty spartani, co, co si to koupili, ty mysleli, že jsou to rozhodčí, který nadržují slávy. A ty slávisti si mysleli, že jsou to rozhodčí, který nadržují spartě. Takže k všeobecné spokojenosti tohleto, Připomenu, že kdysi e, si vyhrožoval, že namaluješ Danielu Drtinovou. Už jsem jí odpustil. Odpustil odpusti. odpusti. je ale velký. A je to zvláštní, já jsem já jí měl za megeru strašnou, jo, není, Která ne, na mě u, ne, není, já už dneska to vím. Viděl jsem v televizi film, kdy ona velmi pokorně, v, ona se i věřící dokonce, jo. no, byla v kostele, jak mluvila, tak jsem řekl, to přece nemůže být žádná husa dle ženská ale udělala na mě opravdu podraz. Ale zřejmě... A takový drobný. Nebyl se... drobný, já jsem to vzal velmi vážně. Velmi vážně, prostě. A... Já... Zbytečně. Možná, no tak říkám, všechno zapomenu to, drtinová vrať se. <laughs> no, vše odpuštěno. Ale takhle ti mám nejraději, Čovič. V této týhletý... ty. A to, to, je, je moje pravá povaha. Dobrý, vlídný člověk, který pravda sice má názory, které se neschodují s věrchuškou, ano. ale díky, já, já nemám daleko, abych byl jako svatý František, který si i vracel vši a blechy na sebe, když vodí odskakoval, tak měl dobrý srdce, Xavere. Fakt jo. No. Hele, když jsme mluvili o té kapli, ty jsi namaloval vlastně poslední večeři, že jo? No, Vládek mě varoval. Říkal, ty vole, udělej ubrus až na zem. Protože těch 12 apoštolů je to 24 nohou. Budeš malovat týden jenom nohy. A já ho neposlech, ten ubrus jednat A teď jsem dělal ty nohy, říkal se, že jsem toho Ivana. Neposlechno. ale ten je už pryč někde, ten je neprodaný, ne? Ano, ano, já ani nevím někde v nějaký... byl velký hrozně. Ne? Byl veliký, 120 x 80. A uděláš to, když to bude... Takhle velký chtít. nohy měl každý. Když to bude někdo chtít, uděláš to znovu? Udělám všechno, co lidi budou dělat. To moje práce, asi nevybírám. Jako instalatér, když mu řekneš, vyměňte mi tady odpad, tak ho vymění. Neříká si, jestli pana nechcete radši něco jiného. Teď nás zdraví naše paní produkční Andrea. Krasavice. Ano, ano. vás se na nás doma, píše krásný. Večer zdravím Ringa. Mám ji rád. Ano, že máš rád. Mám. Ty na ní vždycky tak koukáš, tak obdivně. Koukám na každou už teďka. No ale. My, na, víš, na, na že prému, oskary, já oskary, jsem. Za... zase to mě... Začínal jsem jako mladý kůň, jsem začínal jako horňák. Kolem té čtyřicítky se přidal i dolňák. A dneska je mi to úplně jedno, beru všechno, co přijde, protože starý člověk si nemůže vybírat. No jo, ale to zase teď jako v souvislosti, když tady chválím naši Andrejku, tak v té první liga ne. No je, no a tak musíš si trochu, musíš mířit nejvýš, no. protože život sám ti ubere. Kdo chce orchideje, dostane růže, kdo chce růže, dostane kopretiny a kdo chce kopretiny, dostane hovno. To je velká Vždy, Vždycky ti u, ubere. Takže Andrejka je pěkná, proč bych to nezkusil? No, a já nikdy nezapomenu tu historku, když si přišel jsem do XTV poprvé a my jsme ti říkali, jestli by si jako soudní odhadce a znalec žen neohodnotil. A on tu seděl její syn, ta hamba. A on tady seděl No, jís. já se mi se propadnu balit matku před synem. Jež, a ještě starý, nevzhledný člověk. A my na to tak rádi vzpomínáme tady. To bylo tak vtipný. No, mě... <laughs> Tady už se někdo ptal na jak máš nebo nemáš rád SMSky o Vánocích, na nový rok a tak. Já to musím říct. Já to musím říct. Už jsem to několikrát líčil v různých přátelé, zde přítomný umělec Ringo Čech nenávidí SMSky hromadné, takové ty vánoční, novoroční. A já jsem před několika lety, abych pobavil kolegy v restauraci u kafy na štědrý den dopoledne podotýkám, jsme si od čišníka vypůjčili uh, telefon, aby neznal číslo a stahli jsme z internetu tu nejblbější básničku. Zvonečky zvoní. Kapr voní, a... stromeček svítí, děti běží a tleskají. A napsali jsme, Krásné Vánoce přeje Honza i s rodinou. A poslali jsme to na Ringovo telefonní číslo. Ale ve vteřině, ve vteřině, kdyby to trvalo tři vteřiny, to trvalo vteřinu, přišla odpověď. Vyliš si prdel i s rodinou. A já jsi... Tak jsem byl zlej, ale no, takhle protože neslej. to už byla šedesátá takováhle. Ale ty jsi musel ten mobil držet v ruce a hned to v tom steku. Odšet jsem ty hrůzy. A co tě na tom tak strašně popuzuje? za, mě šíleně vadí. Moc tě zdravíme, vzpomínáme na tebe Tonda. A já píšu zátky, jak, jaký Tonda, ty kreténe. Já znám 20 tondů, blbče, blbej. Tak samozřejmě má to tu výhodu, že ten člověk už nikdy sms nepošle, jo. Ale pro mě, a mě sms je vrchol technický pro mě. Já jsem třeba omylem zabloudil, jak vy máte, jak se tomu říká, Facebook, je to takový Facebook, něco. Na Facebook a zřejmě jsem prstí, jak říkají děti, děti, neohrabaný. Jsem tam něco zmačk a teď jsem na tom Facebooku. Ale já tam, ne, já nevím, že tam jsem. Teď každý den mi přijde, už 80 lidí vás žádá o přátelství, 90 a já nevím, kde jsou, kde mě žádají, protože já ten Facebook jsem nechtěl, já nemůžu komunikovat s těma lidma. Já na to nemám čas. I když na svém webu čtu, co mi píšou. I, u, I když je to tvrdý, já si to přečtu. Protože, jak říkám, vnímám i negativní reakce. Jo? Že vždycky je na tom něco pravdy. Když, pak, když do se nejdřív se pak řeknu, no, třeba má trochu pravdu. No. No. Hele, a stále se ti někdy teda vyloženě trapat, že kdo, kdo ti poslal takovouhle SMS-ku, no. že jsi mu odepsal takhle tvrdě a on to byl někdo... Kde tě to pak mrzí? Před, předseda parlamentu, nebo, nebo, prostě... Někdo z rodiny třeba, takhle, nebo takhle? Někdo... ne, ty se podepisujou. Jo, jo, jo. Protože to zavání velkým průšvihem, když ty odepíšeš někomu něco tak drsného. Když vodep... nevím, komu to odepisuju. No právě proto. Ty jsi nevěděl, který hon Vypálil půjde. jsem to do éteru. Ale vypálil jsem to jako tvrdě, musí říct. To jo. Zdravím všechny, divadelní hra, píše Tomáš Škuta, divadelní hra Dívčí válka patří mezi moje nejoblíbenější, ještě bych rád viděl i Pokračování, já jsem někde četl, že to je nejhranější hra dokonce. Třetí, ještě víš, která v historii Českého divadla, která je první. To Lucerna, to co jiného? Ne, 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 Švanda Dudák. Švanda Dudák. Ano, já to taky, mě to... druhá je Lucerna a třetí je Divčí válka, já jsem na to velmi pyšnej. Oni to literární věci to přiznají až po mý smrti, abych neměl radost. Jo. Ale je to tak, mě to velmi těší. Zvažuju druhý díl, herci mě přemlouvají, ale všichni víme, jak dopadají druhý díly. Prostě to už je Imperium vrací úder. Vždycky už to není nikdy tak dobrý, jako ten první. A ten první lidi to zraje na spaměť. Andrea Čudlíková, když hrála, tak se takhle klepala na jevišti. Ona řekla jiný slovo a lidi na ní volali, jak to má jsem, Ano, ne? jak to má být. No, tady se někdo ptá, jestli bys mohl zaspomínat na Helenu Růžičkovou. Vy jste se taky znali dobře. Zále? Jak říkal, navrátil božská baba. Božská. Helena byla, ona se mnou zakládala divadlo. Helena Růžičková, Jirák, Andrea Čudlíková, byly tři moje hvězdy na začátku. A Helena, ta. Je, jak říkal, navrátil, není druhá taková v Evropě. Ona úplně ovládla to jeviště. Ona, a teď jela, ona byla tak skvělá, skri... i syn je Jirka. A teď ona, když byla rozjetá, a já jsem chtěl říct svoji repliku, tak ona říká, mlč, vokřikla mě na jeviště, a jsem tam stál. A Helena jela, no, byla, byla výborná, dokonce já mám záznam s ní, kde hraje statečnou Bibiánu v Loupežnicích na Chlumu. Doufám, že jednou to budu moct pustit v televizi. Ještě mi prosím tě vysvětli důležitou věc. Proč vlastně generace Beatles, ty tvoje dvě knížky, nikdy nevyšly jako audioknihy? Protože já jsem si koupil Ruský týden v audio. Ano. Proč to nikdo nenavypráví, ten? tyhle? proč jsou skvělý? Je to navyprávěný. Maděrič, Uršula Kluková a já jsme to namluvili, ale ono to má 80 hodin. No a co? A ten vydavatel mi říkal, my to nezaplatíme. Když jsem na poradě říkal, vydejme toho Ringety, protože to by bylo těch DVDček hodně, tak říkal, z čeho to ale chcete zaplatit, tak drahý? No tak co bude, takže je to namluvený a nikdy to nevíde? Ne. To je blbost, ne? No třeba jednou někdy to někdo vydá, ale dneska ne. No a už jsou dva díly, generace... Bikus. Teď dokončují třetí. A kdy to vyjde? Já počítám, že příští rok na jaře, jestli to bude v brzo. Je to, je to výpověď mý generace, tý nenáviděný generace, kterou Česká televize tak opovrhuje. Tak tam to je všechno. Vše, o všech přátelích jsem napsal. Jak jsme žili, co jsme dělali, jak jsme mluvili, jak jsme se stýkali. No je to... Je to v tom je celý můj život zábavný, myslím, z mý profese. No, když, já mám rád ruský týden. To je moje vlajková loď, no. Tak tady se ptá Aleš Polakovič. Zdravím, Ringo, moc ti přeji, moc ti to přeji. Co? Jak teď tvoje slávě válí? Ona nějak válí slavy. jo. No, válila ještě až do posledního. Teď nevím, jak to bude, pane Polakovič. Já fandím zbrojovce, ale určitě se také dočkám. Přeji ti hlavně zdraví a štěstí ten. Je, opět, že. zbrojovce, to jsou, br to jsou Já mám brno rád. Já jsem tam hrál proti Masopustovi. Dal jsem mu jesle, že on dělal legraci. A pak mi říká, ty šmejde, tohle mi nikdy nedělí, já si nemůžu dovolit, aby si mě, majiteli Zlatý Kopačky, dal jesle v Brně, hajzle. Tady píše vlastně mě Seifr, Seifr nám posílá 10 dolarů, to je hodně leský. Co s nimi uděláme? Nevím, koupíme bitcoiny. No. Je první z toho mikrofonů píše. Něco. Takže tě není slyšet teďka vůbec? Půjdeš. No, co bych. Ruf, já si nastavím mikrofon do No, já, tím. já mám pocit, promiň, promiň, po, že jsme promrhali dnešní. Ne, skvělý, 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 prosím tě. Tak tady ještě někdo, já to za chvilku přečtu, ale ještě mi řekni ty, co je pravdy na historce s pamětní deskou, kterou tvoje maminka údajně. Zakázala na no, domů. ne, moje maminka z toho mohla mít smrt, protože já jsem pracoval. Že to je vymyšlený. Není, já jsem pracoval v televizní opravně, jako já jsem vyučený televizní mechanik, než jsem šel na konzervatoř. A někomu jsem opravil televizi jen tak jako bráchovi. A byl to kameník, povltavský po... po průmysl kamene. A on mi říká, co by si chtěl. Já jsem říkal, tak udělej mi desku. V tomto domě se narodil a žil slavný básník a spisovatel František Ringo Čech. A z okna jsem to přišrouboval. Jsme bydleli ve Vltavský v Prvním patře napis, na ten dům a napis. moje maminka byla na nákupu. Šla a teď to viděla a četla to. <laughs> Já myslel, že jí klepne. A lidi, to, lidi se srocovali že to byla nový deska a tak přivolali, to se říkalo šedej mor, se jim říkalo. Taková ta pomocná stráž, pomocné stráže. A ty to očroubovali a... Je to někde ta deska? Je to vyhozený? Někomu se jí dál. Fakt, jo. Ano. Je to škoda. To by někdo koupil dneska, jak no, soku teď už tam, jako. Teď už tam po mý smrti tam ne, asi opravdu už tam zůstane. Uh, zdravím, Ringo a jsem velkým fanouškem knížky Ruský týden, to já taky. Chtěl jsem se zeptat, píše Trix, je podepsaný. Kolik je z té knížky pravda a co si Ringo naopak v uvozovkách přidal? Všechno je pravda, Trixej. Všechno je pravda tak, jak jsem to popsal. Jediný, co jsem udělal, že jsem to zhustil do jednoho týdne. Ty příhody se odehrály během tří neděl a já, aby to mělo tempo, tak jsem to vsadil ka pondělí úterý, každý den se stal jedna, ale bylo to, byl to neskutečný zážitek. Poslouchal jsem ji naposled v letadle, v podstatě z Ameriky, a říkal jsem si, kolik lidí se muselo naštvat. Na Marce, Marcela třeba. no, je ta, je, nějaká... ta se smála. Kubeš já vás dám k soudu, vyšmejdi. No to, no. Kubeš, ten je tam chudák, jako... jako... Nejlepší kytarista, jaký jsem kdy měl. No, ale nenaštval se? No asi jo, ale ne moc, Kubeš je hodný klou. a vyšla ta knížka tak, že si mohl přečíst ještě šelinker? Ano, ano. A četl jí, Četl jí, no. no do že jsme si vybavili, co jsme tam všechno, všechno dělali. Prostě to už nezežil nikdy. My jsme, protože samozřejmě byla zločinost jako všude, my jsme vydělali hodně peněz v Rusku, strašně moc. A my jsme je měli v teplákách, ty peníze. Oni nám dávali jenom tři rublovky, ty velké sumy. A dole jsme si je svázali, ty tepláky provazem, a měli jsme to jako pantalone plný peněz. A šli jsme, začali, kde nakonec do. V kazani to bylo. Do banky a tam jsme si sundali ty kalhoty a vysypali jsme ty ruble na hromadu a přišli bankovní a počítali je po třech rublovkách. Tady jsou znalci, protože se Dagmar ptá, dostala Marcela šicí stroj? To je ne, v, ruským, ne, v ruským týdnu. Ne, prochlastal to. Prochlastal to. Jinak vlastně měl nás zdraví z Kalifornie, ten vlastně měl, co poslal 10 dolarů, tak to je hezký, ne? Je to hezký od něj, no velmi si toho vážíme. Jedna z věcí ještě, která mě fakt u tebe trápí, musím říct. To Jak jsem zvědavej, těm... co tě trápí. Trápí, trápí mě. No tě. pověz. Trápí mě, že ty takový znalec a člověk, který miluje to Las Vegas, že ty tam nechceš jít se podívat po těch letech. Jak, no. co se děje, řekni to, co se děje, kdykoliv já přijedu do Las Vegas, co se děje? Je noc, je noc? třeba čtyři ráno. A vo, volá volá Xaver z Las Vegas. Já se nejdřív strašně naštvou, že zvoní telefon, ale jakmile slyším Xavera a slyším jsem v Las Vegas, tak si to představím. Ten Strip, ten Fremont, tu Tropikánu, já tam strávil 14 měsíců. To je kus života. To byla taková, byl jsem mladý, byl jsem tam se ženou. No, to... já to mám už jako rituál. Já to mám takový rituál, že ten první večer, a to jsem tam byl 26 krát první večer, když sedím na pokoji, než jdu spát, proto to vždycky takhle nějak jako vyjde, tak já zavolám Ringovi, jsem v Las Vegas, a dokonce jsme se byli podívat na místě, kde zbydlel. Ano, D. 481 B. No, no, Už a tam není, není, není nic. A že zemřel Roy, to víš. Roy a Siegfried a Roy, to víš, co je? Nejslavnější kouzelníci. A Little Richard. A on zemřel teď minulý týden. Umíráme, no. Umíráme. Umřel s koronavirem. Já poslední deníček jsem napsal, ten poslední, ne vůbec, poslední deníček, který jsem napsal na svůj web, tak tam píšu a najednou jsem si uvědomil, že ten deníček se mění v nekrolog. Pilarová, Ivan Smetáček, prostě Čtyři mrtví jsou v tom rozpětí těch dvou měsíců a to mě přišlo strašně líto a říkám si, no, sice je to jediná spravedlnost, ale ještě, ať, na, ať nás Lucifer ještě nevolá. Tady jsem ještě zahlídnul dotaz písničky Odrinka, kdy, kdy bude pokračování. Čeho? Písničky Odrinka, tady někdo píše. No, deky, já víte, že do televize nesmejím, já prostě už nebude nic. Co si myslíte Až ty o... ty dva umřou. Tady se někdo ptá, co si myslíte o milionu chvílek a panu Minářovi? Ještě dotaz, rychle. Jsou to demokrati, no. A my taky jsme demokrati. <laughs> Jsou to demokrati, využívají to, že u nás je demokracie a svoboda, zatím pořád jejich názor. Nesouhlasím s nima, ale respektuju to, že mají možnost se vyjádřit. Hele, uh... Já ještě jednou na konci, mě to nedá, já se musím pochlubit ještě jednou. Že máš radost. Mám strašnou radost, takže já ještě ukážu jednou. Vidíš, je tam napsáno, placením daní posílíš mír. <laughs> Brusel, matka měst, to jsem ještě neviděl, co se stane s matkou měst. Ringo, děkuju. Mám Nemá z toho řeč. strašnou radost, obrovskou. Hned s tím budu, doufám, že mi zase nepadá, port. Hned s tím budu dneska pracovat. Tak. Já mám tady pro tebe taky, prosím tě, za prvé poděkuju partnerům našeho streamu. To je tady vitaminový drink. Ty to všechno budeš brát domů vnoučatům. Ano. To je napití. Je to strašně dobrý. Jo, takhle to musíme ukázat. Nemusíme, to je pro tebe. Aby se sponzor bude zlobit. sponzor to má tady celou dobu. to tak. je pro tebe. Když to mi uniklo. No. Ty však Věra Martinová dostala opla nebo co od, a ten manažer jí říká, nebo Toyota říká v hlucerně, nezapomeň se zmínit tomu sponzorovi. A ona se na to vyprdla. Neřekla nic a on přišel vlastně říká, proč si to neřekla? On řekl, to řekl zítra v Počernicích. Teda. Zahodila tak děkujeme sponzorovi. Dostaneš na cestu a na snídani Grand Café saver. Ano, je skvělý. Já vím, ty už ho dostal. Už jsem ho dostal, ano. Aby ne. A počkej, ty máš hodně vnoučat. Čtyři. No, pět. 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 Od Maneru prosím tě tentokrátné oplatky, ale pozor, obří banánky v čokoládě. Není to nějaké jinotáji? Není v tom taj, Není nic v tom nehledej. Jsou Nádhyla. to luxusní banánky. A protože jsme, prosím tě, tady máme ještě nového partnera, treperendy.cz, to děláme jen tak z legrace. Oni mají strašně dobrý marmeládky. Tak, aby to věděl toto všechno od To nás, máme tolik sponzorů. Tolik sponzorů, aby. A tady to všechno do tašky. Doufám, samorám. že to nedostává každý. Každý ne. No, tolik no, z toho dostali jenom ty. Tak to mě těší. Marmelády třeba vůbec jako minulý týden nebyly. Ksaveli ti děkuju. Děkuju, Ringo, těším a omlouvám se. Omlouvám se divákům, jestli se nám to trochu neujelo. Občas. Neujelo, skvělý. Těším se na příště a to bude hned tak vyjde generace Beatles 3. To tady představíme, jo? Tady se ještě někdo ptá. Zdravě, myslím, že by se panu Čechovi líbila tvorba Františka Kubáska, to je youtuber, to se pak to ti třeba pošlu link. Přátelé, je tady v této chvíli 2163. To je hodně nebo málo? To je hodně. Online. Teď se nás dívá. Skvělí, jste skvělí, že se díváte. Jsme opravdu elita. Dívají se samá elita. A vydržíme to. Všechno. Ne? No, už to je koronavirus. Jestli byli spokojení, no tak... Přijdej zase někdy. Velmi rád to. Moc skrp. děkuju za obraz. No, Já děkuju. děkuju. Čau ahoj. Čau. Vážení přátelé, díky za to, že jste se dívali. V týdnu, ve středu, možná v noci uvidíme. V pátek ve 21 hodin. A přesně za týden, v neděli, ve 21 hodin, tady bude stream s hostem. Pro dnešek mám pro vás poslední dvě slova. Dobrou noc. Dobrou noc. フフフ。<laughs>